Čau lidi, tady vás Pavlis a odíl svého tribuje Metal Park a Lifting Libor. Vítám vás u našeho druhého videoblogu. Na začátek bych chtěl hrozně moc vám poděkovat všem, že jste sledovali náš první videoblog. Pokud jste ho neviděli, tak tady najdete odkaz na náš první videoblog, tady najdete odkaz na naše vystřelovánky. Jsme vám strašně moc vděční, že nám pomáháte ten sport nějakým způsobem šířit. Vyjadřujete se k tomu a jsou na to nějaký kladný reakce. Minulý týden jste viděli nějaký benče, nějaký dřepy a podobné věci. Tenhle ten týden se budou těžký pozvedy, nějaký těžký trojky v půldrezech, uvidíte tam tak nějaký benče s gumama a myslím si, že to bude dost zajímavý pro vás, takže koukejte se dál. Co jste vám psali v komentářích, že byste chtěli zlepšit? Tak někteří z vás psali, že by to chtěli o něco kratší. Tak samozřejmě tuto variantu bych taky uvítal, chtěl bych to narvat do 20 minut, jenomže vzhledem k tomu, že jedeme hodně disciplín, máme hodně těch tréninků, snažíme se točit jenom dva a je nás hodně, jdeme toho fakt hodně, tak je velice těžký se vejít do nějakého rozumného času, aby vás to nenudilo a zároveň vám to přineslo něco nového. Takže budeme se snažit, aby to bylo něco kratší a trošku záživnější. Někteří z vás psali taky, že by to chtěli víc do hloubky, chtěli by víc specifikovat ten sport, neříkali jsme nic o technice a o tom vybavení a o nějakých doplňcích. Tak to bych vám chtěl říct, že to taky vylepšíme. V nějakým třetím, čtvrtým videoblogu se budeme věnovat hlavně hodně té mluvené části, takže budeme popisovat nějaké ty věci a dozvíte se vlastně nějaké nové věci, takže koukejte se dál, určitě vydržte. Někteří z vás psali, že by chtěli taky videoblogy něco vtipnější, takže samozřejmě pokusíme se to nějak vylepšit. Da, suka blad, český, ruský, dem je blad. Takhle samozřejmě ty videoblogy vypadat nebudou, nechceme z toho dělat až zase tak úplnou komedii, ale rozhodl jsem se, že vtipnější momenty z videoblogu vždycky budou krátké vystřelovánky na konci videoblogu, tam bude třeba minutu a půl až dvě minuty, tam bude prostě nějaký video jenom humoru, nějaký humor, nechce, jak to jsme zažili na tréninkách, takže koukejte se, snad splníme přání všem, samozřejmě nejde potěšit všechny, že jo, taky to chcem dělat nějakým svým způsobem a nejenom podle komentářů a připomínek. Tak jo, takže koukejte se dál. Teďka potom to úvodním kecání přijdou teda nějaký mrtvý tahy, takže koukejte se, potom přijdou nějaký ty benče. Takže loučím se s vámi opět na Pavlis, těšte se na naše další videoblogy, děkujeme za to, že nás sledujete a koukejte se dál. Mějte se pěkně. Čau. Čau. Čau lidi, jak jsem říkal, teďka jdeme tu vrcholu, začínáme se rozjíždět, mestičí z 70 skillem, 120, jdeme těžký trojky v drezu, takže teďka se tím rozcvičíme, takže uvidíte pár záběrů jenom z rozcvičky a potom se vrhneme na pořádnou nějakou těžkou vrcholu. Dostávám vrcholu i noví kluci, a tady je Robin, začínají teďka, takže uvidíte spíš už někdy později. Na co se dostali? Že rozcvičíš a pokračuje. Teďka tam jde hrášek ze 120, lehkou šestku. Tady tomu ještě nechám odrážet, ale už ne. Přišel s náma cvičit Bruno Mars. Když v Mandele je s náma první oddílový videoblog, je taky s náma mrtvolu. Že ukáže svoji excelentní formu. Takže Fanda se teďka rozcvičí, dál si styčí ze 70, pak poje skillem ze 120 a pak poje jaký těžký trojky. Tak Dave se s náma loučí, musel jít trošku dřív dneska, že Dave zdraví Fandy. Hazar. Čau Dave. Teď ta nahráška jenom nevyřícně koukal, že to zase odráží. No pisči! To odráží, ale už nebude. Pindá svoji těžkou trojku a potom se vložit do půldrezu a pojde v půldrezu, jo? Takže, máme klec, tamhle je monolift. Tady máme deadlift place, českou vlajku, nástěnka slávy, 150 těžkou trojku RAF. Po 3 letech je to velice těžký, jo? Se vrátit zpátky. Takhle. Jsi to zkusná vůbec, jo? Čo? Dalej. Není
60. Takže, teďka tam jde Fanda, mrtvolku, jde ze 120, trojku, potom se oblíkne do půdřezu. Gucci, řetěz, kola, 50 000 euro. A Fanda má tričko Puma, no. 20 eur. Doufám, že ho kvůli němu diskvalifikujou na první závode. Mrtvolu jdeme těžkou jednou za 14 dní, že to stačí, záda potřebuje hodně dlouho regenerovat. Takže tak, obligátní hráška, ramínka, pásek. Big Shot, protože bych asi umřel hlady už. Panda, co ty? Dobrý, 150, teď čeká trojka, co asi na to věřím, uvidíme. Sílu na to máš, takže to bude pěkně, jo? Sílu, teď čeká na to dvou vás, ne, ale to se vypiluje v závodu. Pěkně svou trojku, vole, jo, píči. Dělej, vole, a to všechno, vole, jo, pojď pěkně svou trojku, vole, že jenom ty a ta čínka zase na, vole. Ty jak zase. Poslední, dělej! Jsem se bol!
bandy. Protože s takovýma bandama, který nám vlastně pomůžou od spoda jako přizvednout tu činku a nejtěžší fáze vlastně bude nahoře, takže je to takový zajímavý cvik. Tak, kluci to teďka štelu. Trošku se na to nastavit, jo? Nemůže to být takhle pomalý, jo? To je ono, to je lepší, jo? To je dynamičnější, jo? Pojď trošku. Pinda, jde druhou sérii, jde trojku, negativy s bandou, pojď hezky, jo? To je ono, půjde dolů, to je ono, pěkně, to je ono. Dotáhni to, jo, pořádně nahoře. Zrychli to trošku, ať to nemáš tak těžký. To je ono. Pinda se moc nenamazal pudrem, takže samozřejmě mu to dřevo nohy a je to hrozně vidět. Na to prdel, jo? Tak a teďka ty nohy propni je a pak se jakoby skrčíš, jo? To je ono, teď se nadechni pořádně a pojď prdel až dolů, to je ono, to je ono, takhle. Šmitec, toho naučila jeho babička. Takže poslední na negativní. Vycáček, tak s tou uděláme všechno malý sestři. To jsou pazoury. Čau lidi, zdraví vás Polis. Takže točíme pokračování našeho druhého videoblogu. Dneska se jdou nějaký lehký dřepy, takže jdeme jenom tak do kila nějaký šestky. Potom půjdeme na benče, budou se bandy a gumy na rychlost, tlesknutí. Takže se koukejte dál, máte se na co těšit, bude toho docela dost. A myslím, že to bude pro vás docela zajímavý. Takže uvidíte dále. Takže teď jsme na řadě benče, zatím se rozjíždíme. Na činku jste úplně zde nějak hra. Jdeme benče na tlesknutí, to je na dynamiku. Jseš celý zpomalenej. Jsou vždycky jako pomalejší. No. Pojď. A co pojď, Carlos? No.
ty gumy. Ty bandy, to je skvělá věc. Dá se s tím hrozně moc věcí. My to používáme teda primárně k benchi. Čím si tam zabírají stabilizátory, který člověk jinak ničím neprocvičí. To jsou pak takový ty drobňoučký sválky, které pomůžou v okamžiku, kdy se člověk pere s tou číkou. Karlo, zde na dvě gumy. Fialová a červená. Pustila mám 50 kg na ose, takže... Čau. Já si to dám taky. 50 kg a fialová červená kuma. OK. Ale počkej, mouzička. Teďka pojede druhou sérku na bandáže Jenda, červenou bandu. Jak samozřejmě potom ještě zelená, fialová je úplně nejjemnější, nejužší, je červená. A po ní je tato modrá, s kterou chodí Carlos. Teda Carlos chodí se všema, no. Takže. Vítko Zleus. Tady Carlosovo medaile ze slovenského AVPC z mistrovství světa. Kam se letos chystáme na Evropu. Buďte stichá, pak takový řev, ty vole. Pauzu dole, jo? Filcky a bomby. Filcky a bomby, papírový. Vypadá příště. Tak, Karlosovi jsme přidali jednu bandu, vyměnili jsme červenou za modrou. Takže jsme použili silnější. Zajímalo, jak se cítíš po sobotním benchi v drezu. Dobrý, pohoda. Pondělí jsem musel se nemohu zajímat, ale dneska už je to OK. Tak. Carlos ještě přitvrdil, jde modrou a červenou bandu. Myslím, že jeho komentář, že neví, jestli to zvedne, nebyl úplně na místě, ale... Jak si můžete všimnout, je to úplně šílený na stabilizátory. Ty bandy samozřejmě s váma strašlivě házejí. Takže je třeba se neorientovat podle kotoučů, ale opravdu podle těch gum. Ty jsou úplně naplý, samozřejmě. Tak já bláhé poměrně nebo
Pavel Čížek, jak říkal, už to podám sám, to je v pohodě, tam je 40 kilo. A někdo mu to podával jak na začátku s tím. Já to jsem tady byl. Za drible, ale vole. Ty gumy mají odpor nahoře, ty modrý mají myslím 120. Jiří Pěnička ve své poslední sérii. Jindra jde poslední šestku s bandama na rychlost, na dynamiku. To je ono, dole hezky takhle pauzičku, jo? To je ono, pěkně. Srovnej si to. To je ono, a poslední, pojďte do toho všechno, jo, poslední. To je ono, pěkně. Poslední šestku s bandama, s červenýma. Nemá to všechno. Učíme se s váma, Pavlis, Hrášek, Jirda, mějte se, čau. Čau. A ještě já! A vzádu Míla! A ještě Míla! Čau všichni! Hnusně jako vy. Pinda přelínu, že tam jsou gumy dvě. On není zvyklý, no. Pinda je zvyklý jako bez gumy většinou. Tady tam dvě, takže Pinda nezdá rozdíl mezi růžovou a fialovou. Řekni, někdo, kdo má růžový auto. Něco mezi fialovou a růžovou. Kde je Dave vůbec? Tady vás zdraví Míla, říkáme mu Kýla. Ahoj, jsem na kluky, jsem takhle. Tak. Chtěl bych jenom poznamenat, že někdy je nakládání kotouču velká zábava a taková malá minihra. Po celý kateř. Čau. Říkaj, ty starý, lásku, ty jsi ta prášená. Chcete-li oklepat prach, pomůže vám Zdeněk Hrach. Takže to tam dáš, vole. Čau lidi. Čau lidi. Že ti úplně volí. Tak to je. A samozřejmě tady je rovnice. Pouze prosím jedince, jako jsem já. A jedinkyně. A jedinkyně teda. No, už se spíš řadíš mezi jedince, takže... Cenzuru v nějakém tom gangstare. Čau tě!